Takže čaute lidi, tady opět Ondy a vítám z mého dalšího videa ze hry Minecrafták. Takže tohle video nahrávám hned potom Happy Wheels, teda jako hned, asi tak 3/4 hodiny potom, protože jsem měl hroznou chuť si zahrát. Tak a jak jsem říkal, proč to mám česky, no to je jedno, to si nechám, no. Takže jsem říkal, že budu hrát teda tady multiplayer a říkám, měl jsem hroznou chuť to vyzkoušet, takže jdeme na to. Tak, dáme si server třeba Survival Games. Tak. Jdeme. Tak a půjdeme asi a Survival Games? Jo, dáme Survival Games. Tak. Počkej, tady na tom nejlepším a tady je to plný. Nebo na Hunger Games. Počkat. Kolik je? Jo, dáme tohle. Tak, tady máme první. Počkat, za jak dlouho to začíná? Tak vlastně se tady budeme skákat parkour. Jo, potom bych třeba chtěl někdy nahrát zase parkour, no. To je jedný teďka. A tohle asi za dlouho to vlastně asi začíná. Tohle. 30 sekund, no dobrý. 30 sekund. To si počkáme. Kdyby to bylo moc dlouhé, tak já to když tak vystřihnu. Jako třeba nějak... Oni jak tam tady jsou. Je to vy to? Ne, tady to nejde. Tam ty lidi překážejí. Oh yeah. Dobrý, jsem tu. No, dobrý. Jak to je furt 30 sekund? Jo, tak. To jsme, jo, tady jsme. Jasně, to si musíme prokopat tudy. Ty se máš, ty seš to... Jo, tady ještě nikdo není. Za 3, 2, 1. Víte, o co jde v Survival Game asi, jo? Ne, oni to včorovali. Takže vezmeme se na sebe toto. Tak a jdeme hledat truhličky. Tak se tady prohrabem. Jo, tady to je tohle tady. Tak. Počkat, je to, že mu to můžu mířit, aha. No. Tyčku si nebudem brát, stejně potom. Já to nepotřebujeme, když nemůžeme tady craftit. Teďka tady. No tak asi tady to můžu ničit. Jo, tady čestka. Už jsou tady. Hej, kámo, mír. Tak ty ne, jo. Šupču, ne, já jsem už znala, mám užal. Ne, dobrý, neumřel jsem. Co měl? Sekerku a botičky. Tak se asi napapáme. Ještě tady další. Dám si shift, aby nás nevyvěděla naší jmenovku. Jsem mu chtěl dát mír, ale on nechtěl. Tak jdeme dál. Tady asi nic nebudeš, ne? Tady jsem byl, jo, tady jsem byl. Takže jdeme dál. Jo, tam je nějaký týpek. Ej, týpku. Já nemám ten kamenný meč. Ty ne, jo, já umřu, no jasně. No, umřel jsem. Tak jdeme na lobby.
Já bych si dal docela Hunger Games teďka. TNT ne. Ten sík. Hunger Games. Jsou tady hned naproti tomu. A tady je 23. Jo, tak půjdeme sám, ještě 4 minuty. Tak si vybereme kit a to bude ninja nebo spawner. Dáme si spawner. Co je? Tak se jdeme podívat, zase tady něco není. Prostě možná, když tak našli souřadničce. Bychom tam došli, ale tady nic moc není. Starting in... Jo, tady jsou bažiny. Nevím. Tak, jo, tady jsou bažiny. No. Game starting. To je jako book, nebo jako prostě. Jo, to takhle. Zapsali si tam třeba není skínka. Lag. Dobrý. Jo. Počkat, proč to není tak pomalu? Jo, počkat, tady by mohly být, no to už mám čas. My jsme mohli najít vesničku. Najít si její vesnička. Takže já si asi zapíšu souřadnice. Mají tady kováře. Tady nic. Jo, tady je kováříček. Chci čestku. Sakra. Ne, nejde to. Tak a souřadnice jsou nějakou taško. Tak a jsou I66. A X. Tak. No počkat. Ne, to mám špatně. Jo. To mám špatně. Zetko. Dvěstě padesát, kolik? 250, no 250. Tak, dobrý, takže to bychom tam podle mohli jít. Když nevím, jestli jsem měl nechat zapnout. Book. Tak ne. Tak za dlouho, za 120. No, tak já to asi střihnu, no, aby jsme nečekali dlouho. Takže střih. Tak, jsme zpátky. Ale já jsem koukal, že jsem to si nějak blbě zapsal, no. No to je jedno. Tak, tady se každopádně odločíme ty kravičky. Máme spavner prasátek, takže to je dobrý. Tak. To jsou žuk, no, takže nevím, asi tu vesnici nenajdem, no. Tak tady vidíte Invisible, že máme ve prostě vpravo, že máme prostě, že nás nikdo nemůže zabít, i když to asi znáte většina z vás. No dobrý, to. Tak poslední a to stačí. Asi děláme tady. Tak a dáme někam. Dáme zkusit teda najít něco. Dáme krafťáček. Dáme si nějaký ten mečík. A my musíme kraftit rychle. Tak. A já už nemám to. Styky. Tak. Počkat. Tak, dobrý. Tak dělej. Takže jdeme. Hele, slepiška. Slepišky. Tak. Dobrý.
Tak, tady dál. A potom bychom se třeba mohli zahrát, jo, Skywars. 3, 2, jo, jasně, Invincible. No a už nás můžou lidičky zabíjet. Ne, počkat, jo, hlad. Tady čalovce. Tak, kde je nějaký človíčci? Jaj, takový lag. Dobrý. Když my máme zase už ten hlad hnusnej. No dobrý, no, takže nějaký, takže si sem dáme asi teda ty prasátka. Tady, jo, počkej, no tak, to je jedno. No, a jdeme se teda koukat dál, protože když tak spavneme tady u těch zvířat, kdybychom už neměli. No, ne. Ironek! Takže jsme našli rokly, což je fakt dobré. Pepry. Takže tady nějaký toto. No to zatím stačí, takhle. Tady si uděláme tupec. Asi si rovnou uděláme ironový věc, nebudeme dělat kameny. Nejíš, já vlastně, proč nejde? Co je? Oh ne. Spojení ztracena? Tak já se omlouvám, no. Tak asi to dohrajem, no. Nic, no. Tak počkej, proč nejde obnovit? No, dobrý. Tak jdeme na MC, na Titan. A půjdeme teda na ty Skywars, no. Dáme si pár her a asi to ukončí. Dělej, portni se. No, hurá. Tady jsou, tady Annihilation. Pojď, to je. Tady Skywars. Skywars. Portni mě. No, hurá. Tak, jsme tu. Tak vidíte, prostě Skywars asi všichni znáte, no. Ostrůvky prostě, lidi mezi sebou bojujou a tak dále. 2, 1, teď! Tak, a jsou tady jako vlastně český, co to je, neviditelnost. To je dobrý. To se nám bude hodit. Tak. Bude tady. Čestka. Mám se nakoupit to dříví, no. Tak. No, na tom Skywars to je prostě... Asi nám to nevypadá. To je jedno, takže teďka jdeme teda do země se podívat. Co? Jo? Vyhráli jsme? My jsme vyhráli? Se asi všichni zabili. Co je, proč tu nahráváš krajinu? Počkat, a volá mě ségra, takže střih. No? Co je? No.
Tak, jsme zpátky a spojení já nevím, co s tím je. Internet je v pohodě. Já nevím. No tak já to zkusím nějak dořešit, no. Ne, ještě si to dáme jedno a jdeme na Minecraft. Aspoň 2 Skywars. Dvě Skywars si dáme. Dělej, no, dobrý. A předtím jsme asi vyhráli, no. Joj, no, dobrý. Jo, tak to se to rovnou budu tady takhle. Tak já napíšu takovej malej, že to je sice pravda, ale ne. Spojujte se. Plus natáčím. Tak. Mají feeling, ty děláme přesně, i když hraju jako sám, když nehraju s někým. No, přesně toho jsem čekal. X Hazy, jaký máš kanál? No. Nic, no. 4, 3. Proč to nejde? Ale dělej. Stý. Už asi co budu mít v česte. Jsem to nějak laglo. Dělej. Lag, přesně tak. Tyjo, tohle se nikdy nestává takhle. S tím je lag. No, tam píšou lidi. No, odpojil. Tak, ještě jedno to tam dáme. No. No, dělej. No, hráš na 10 sekund, děkuju ti. Pět. No tak jako na to, jako ale já odpojím se, protože to je na nic. Všichni se tady odpojujou. No dobrý. Nevím, proč to je prostě. Co je zase? Ježišmarja, no, hurá. Jsem zase tady. No, hra začne za 10 sekund. Hurá. A nic. No, 5, 4, 3, 2, 1. Teď. Hurá. Tak, máme tady Golden Apple, což je dobrý. Hrozný meč, no, Diamond věci nějaký. Tak. Ne, to jsem nechtěl. Tak, shiny like the diamond. Tak tady mám ještě jednu čestku, oh yeah. Ok, co tam tohle sem. Nepotřebuji to. Tak, ale já jsem nechtěl. Tak, tady a tak a už jenom display, to budeme celý diamondácký. Tak sekaru. To dáme sem. Tak. Doufám, že se někde mě nikdo nestaví most. Střílí po mně. Ne, to nebylo na mě. No a já jdu teda kopat tady ty stromečky sekerou, samozřejmě. A takhle lak, přesně tak. Tak, dobrý.
Tak asi dáme už jenom jednu hru, no, protože to je to úplně divný teďka. No, to dáme takhle, máme, ještě k tomu máme, to je dobrý. Já jsem dáme let, protože... Tak a budeme si asi stavět... Jo, on si sem ke mně takhle dělal. Takhle, jo. Tak to dobrý, no. Tak. Co jsi tady měl? Nic. Co jsi měl tady? Asi taky nic. No, teď po mě někdo střílí. Ježišmarja. Tak. Ne, to jsme trefili. To je jedno. Tak, už to snad půjde. No, to stejně nic nebylo. Aha, jasně. No lidi, tak tohle zatím nebylo nic moc, to je jedno. Na to příští díl půjde. Já se s vámi, co to tady je? Já se s vámi, aha, tak to nemůžu asi. Já se s vámi loučím a